dáme čtvrtka do prostřed. Od nejmenší, po největší dozadu, jo? Ale duchem. A nechci daleko, tady. Dáme řekni. Já si řekni. Základní kávec za ně. Makulo. Makula. Děkujte. Čest. Prostě chci vidět svůj pohled. Jestli chci chytit. Víš za čtvrtka. Servisáte za tím nic, jo? Takže vnímáme to. Ty máš krásnou bradu, ty výstrč, ale by bylo... A co druhou bradu? Tak, usměv, pojďme raz, dva, ten barvičko, jsem jedna. Usměvy, usměvy. Tak na psi. Tak, tak. Uši dopředu. Jo, ty jsou střelecký, ty jsou dobrý. Rameno tam, pravé rameno tam. Pojď si jednu holkou, vem si jednu, jako ty druhou, jednu druhou, tak, a ty udělej nějakou, ty jednou udělejte něco. Ještě já ti vezmu ty brejle. Pošli to. Jednou vymyslete něco. Ne, tak počkej. To nemusíte najednou, ty udělej zvlášť, on třeba bude fotit zvlášť. Počkej, já myslím, že vy taky. Ne, no, ale zvlášť. Tak jste. Vidí fotiáši, jak dostaj. Nejletí výměnu. Počkej, Ivo! To je macek! Ty mu jedno! Připadáš ti jak vám, když tak na sumce, že? Pár mimo. Vydrž, vydrž. Takový jak stály. Se lekla. To musí nafotit, ale jak ty...
Počkej. A pojďme ty dvojičky ještě jednou, zádama k sobě. Počkej, ještě. Ale jsi se mnou vzít kohokoliv. Vykupuj jedné. Kouký mezi nohama. Vykupuj. Já ji nevidím, hlavu. Tak dělej, tak se ukáž. Jak já vezmu vypasete. Ježiši. Hele, pojďme to na sobě, to? Je to dlouhý. Ne, ne, ale to je dobrý, ale. Dobrý. Počkej se. To vypadá dobře. No. Úplně se namáčíte k sobě? Já. Jo. Jí za těma, zkuste jako... Ne, to je možná... To je dál. Není do objektivu, úplně do objektivu. A pak když jsme jí, jo? No, tak jo. Z toho, jo? Teď už je povolený.